Teď si nevím, kam to šlo, ta střela. Vidím mu zadek, ale... Hrozně dlouho to, hrozně fakt, strašně dlouho to přebíjí to dílo. Úplně brutálně dlouho. Takže ono těch 700 jako ve svým... Ty já mě uhnul. Spáchal sebevraždu. No, tak. Ty vole, mě bouncnul objekt 704. Ty vole. To nechápu, jak se mu povedlo. Je dobrý, cheatuje. Ne, jako já jsem bouncnul střelu od něj, takhle. Takhle, ty si bouncnul. No, od 704 byl desítku, no. Samozřejmě, že ji netrefím. Jak jinak. Aha, já jsem se překlik. No, ten zásobník je dobrý, no. Ty Francouzi... A teď umřel. Ježiš, co dělá ten Lorraine, tyjo. Místo, aby jsme ho skřípli... Ten Lorraine, ten to nehraje moc inteligentně, tyjo. Teď se nechá trefit. My tady se skákali ty dva. On ten zásobník je úplně úžasný, jelikož ty v podstatě na dva zásobníky dáš nějaký. Teďka mě. V podstatě 3000. Koukej na to. No. Povedej. Dáš tak 3200 damage, jo, na jeden zásobník průměrně. Na dva zásobníky. Což je jakoby jednou někde vystřílíš, pak si nabiješ. Ale koukej, ten Lorraine u toho vůbec nepřemýšlí, jo. A to hloupé, no. A kdyby i nechal tebe, aby si dostal jednu ránu, pak tam najel a flanknu tu S75. Koukej, co dělá, ty. On mi prostě neuhne, on se tady motá. Ale jako aspoň ti schytal pár ran od té S75, že? No, problém je, že... Tak to facehack ti nic neudělá. Jenže já jsem celou dobu přebíjel, viď, to dělal, že já jsem nevystřelil ani jednou, já jsem vystřelil jednou a pak jsem celou dobu přebíjel. Tak jsem si vystřelil, takže zase můžu půl hodiny přebíjet. Ale kdyby si hrál Francouze, tak... No jo, ale jako to je, jednou netrefíš a seš... Jedno netrefení nic neznamená. No jako ne, no ale pořád to mrzí hodně. Zvlášť třeba takový buttshot jako Artina, myslím. To je opravdu 4 rány, mineš a máš minutu zábavy, že jo? Tak to bylo hezký, jo. Vidíš, jsi zase lepší. Jsi dal stejně damage, jako já. No, svítil asi. Asi jo. Určitě, no. No, tak si vem, cokoliv chceš. Jsme prohráli, nebo co? Asi jo. Tak já nevím, co si mám vzít, jestli... Ale jo, ještě se budu trápit chvíli. Já myslím, že ten Carnarvon je zrovna jako... dobrý. A jo, není špatný. No, ale nejedu takovýhle bojů moc, no. Jako městský boje a podobně to. Mám, jako ta damage 240 nebo kolik to má, nebo 230. Není moc, no. A zas tak rychle to nestřílí, to dělo. Má haldown, ne, jestli se nepletu. Ne, to prostřelíš tu věž. Jo, tak to je potom ta... ty metky mají hold down.
No, No, tohle co? prostě líš, jako ne, dinga to někdy, ale rozhodně podle mě věšen slabší než spodek. Spodek dinga víc. You have your marching orders. To srovnám třeba s takovou T34, jo, jako prémiákem. No, nevím teda, jako, jestli bych ho ustřílel. To nezvlád. Nechápu, protože se mi nespod dřív, ale oni byli oba nahoře, já jsem tady vyjel dvakrát a ani jednou jsem to... Jo, to je sebevrah? Jako profík, no. Pozor, uhni mi, uhni, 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 uhni. Ty vole, ta M6 tam měla štěstí, že jsem... Já myslím, že to řeš na mě. No, to jsem řval na tebe. Ty Aha. jsi tam byl taky. A ta M6 tam je taky a čekám, až vypadne. Už je padla. Je to ten No problém, když a... střílíš pod toho kopce s Artinou. Já si přebyl a obědu je asi. Já jsem je trošku vystresoval tady a měním pozici. Teďka si jdu zabít toho Black Prince. Ty krávo, ten Tigr 2 jsem koukal. Do zdola. To mi tak nevadí, když bych ho trefil. Jenže já ho netrefím. A tady je to blbý, tamhle je to 34 Tady to je ještě. blbý, no, tady jsou spíš blbý ty artilerie, no. A což o tom ani se nemůžu moc dobře střílet, no. Black Prince. Ne, Black Prince ten to nedá. No, ale už je trefila artilerie. Přesně ono, ty jo. Dejte je prostě na prd. Jako do boku Tigra dvojku, odrazila se. To je tam dole Hellcat. My vůbec nějak jako jsme nikoho ještě nezabili. No, moc ne, no. Já mám 15 damage. Ale dostal jsem od... znova od artilerie. Ta artilerie mě tady normálně sype od tať, jako tady je artilerie, no. Mě zabila artilérie, no, ze spoda. Much to do. I made my kill. Je zajímavý, že my jsme měli nahoře jakoby převahu, aspoň mi to tak přišlo. No určitě no. A nic. In the water. Not so safe harbor, eh? I carry a hammer to nail down. No, měl jsi to spíše třít na to, na detrak. Ona běží rychle. Máme ještě minutu a půl, než to kepnou. To nebude vítězství tohle. Určitě ne, no. Jsem ti říkal, ta prostě ten Kerner, on není prostě na takovýhle boje, že jo, na blízko. Má malou damage.
jsem dostal tyho za, no, mě trefila dvakrát artilérie a šel jsem, no. Že jsme neměli vůbec obsazený tuhle oblast. Tak aspoň vyndej tady toho. A teď budu chvíli nabíjet. Teď ujíždí. No, tak nic moc. Už mít asi nejvíc. No, tak si můžeme říct třeba tohle. To mi dej chviličku. Jo. Přehážu posádku. Ty ještě vysíláš furt? Jo. A to ještě někdo sleduje, jo? 58 lidí. Se divím teda. A děkuju teda. Že radši nehrajou, ty jo. Tak oni některý přitom i hrajou, že? Jako oni to poslouchají? No jako podcast. No. Aha. A tak ono víš, no. Co noční randomy. Radši přijdou sem. No. Jinak nakonec jsem zjistil, že prej to bylo postnutý na Facebook, porád na ten oficiální tankovej. Co? Ještě jednou? No o tom dnešním streamu, že to bylo postnutý na Facebook. No vidíš. Tak ti to zvedlo návštěvnost. Možná teda. Spíš ty replay, ale... Byla docela sranda. Má 2700 expo někdo měl. S premkem teda, ale... To je pěkný. To jsem neměl nikdy. Já taky ne. Ale víš co, to je prostě náhoda. To můžeš mít skill, ale musíš mít i tupý protihráče. Protože když nebudeš mít tupý protihráče, tak v životě takovýhle expy neuděláš. No. Takže takovýhle expy jsou spíš možný na těch nižších týrech, že jo, do toho 8. než na těch v těch desítkách. No. No to měl právě s IS 8. Oni vyrašovali na ně jedním flankem a prostě to úplně chaoticky se tam rozprostřeli a v podstatě ho nechali, aby je furt střelil do boku. Bylo fakt vtipný. No, takže tupý no, soupeře, no. A jako on taky to hrál dobře, to jo. A dobrý hráč by no tak hrál, jasně, no. Nemůžeš být úplně blbej, že jo, to je jasný. Tak co? Tam zašitý. Teďka si nejsem jistý, jestli mě tady může trefit artilérie, ty jo. No, může, když bude stát na tý 5 6, no. No právě, já jsem... Tam může trf všude, tam může střílet do toho. A tady nikdo není. Zatím teda. No to Pčko stojí na tom F3. Se mi tam nechce takhle jako jet samotnýmu, ale... Ale dobře, no. Když tady nikdo není, tak to bylo škoda, ne? Jsem nenajet na ně. Jo, je tady tip. Tyhle, tak to je... To je prostě komedie, tohle. Já mu dám máme je a dostanu za 500, tyjo. No, to je nic, no. My máme spoustu medek. Mě trefila artilerie. Hele, jsme tady 4 tanky, jo. Mě prostě úplně rozstříleli a ty ostatní jsou bez škrábnutí, jo.
A já jsem přitom byl už teďka vzadu, ne? Za nima. Tak oni poznali akci a řekli si to Jo, rozstřih. paradko. To je blbost, to.